řekla, že hudební alba od začátku do konce v zamýšleném pořadí poslouchá pouze 27% lidí, boys. 27% lidí si poslechne album od prvního tracku, od intra, na kterým přemýšlíte, do outra, do posledního tracku, na kterým taky přemýšlíte. Celkově to skládáte tak, aby to dávalo smysl a ten člověk se nenudil. Každopádně 27% lidí si to pustí a víc než polovina lidí uvádí, že dnes poslouchá méně alb než před 5 lety, jo? 40% posluchačů dá přednost playlistům před alby, hoši. A já tohle často jakoby říkám, že my žijeme v bublině, kdy ty hudby si věnujeme fakt hodně, jo. Já třeba poslouchám fakt album od prvního do posledního tracku a to, ale nezazývám lidem, když ne, protože ne každýho to tolik zajímá, ne každý na to má čas, jo, tohle. Ale ty playlisty dneska jakoby jsou hrozně moc pro artist discovery, jo. Když se vám podaří dostat do playlistu, tak ty streamy jsou větší, protože lidi to pouštějí v kavárnách, v kadeřnictvích, barbrech a tak dále a tak dále. Některý lidi prostě hudba tolik nezajímá, takže nemají curated sound a chtějí, aby ho někdo curatenul